Filozofická fakulta Univerzity Jana Evangelisty Purkyně má studentům rozhodně co nabídnout a nebojí se to ukázat. Potenciální zájemci o studium na této fakultě mohou o prázdninách využít takzvané letní školy a zábavnou neotřelou formou si na vlastní kůži vyzkoušet, co všechno studium zahrnuje. Tyto akce jsou díky finanční podpoře kraje pro studenty ústeckých gymnázií zdarma a kromě jiného zahrnují výlety, krátké zajímavé přednášky a další program. Vše v přátelské a velmi příjemné atmosféře. Například letní škola historie letos proběhne již po 7. Program je schopná poskytnout přibližně 20 zájemcům a tuto kapacitu se každý rok daří zcela naplnit. Po každé vlastně bereme studenty na jiné místo. Tento rok je bereme do Jiřetína pod Jedlovou, kde jsme byli již jednou, máme to místo vyzkoušené. Pro studenty jsou připraveny jak výlety, tak komentovaná promítání filmů, pár nějakých přednášek, ale kratších, společné hry, workshopy a snažíme se, aby to nebylo příliš takové školomecké a spíše neformální. Naše letní škola historie se koná v termínu 22. až 26. srpna a studenti se můžou do konce června hlásit na e-mail filip.hrbek@ujeb.cz. Letní školu letos poprvé nabízí také katedra humanitních studií, a to od 19. do 21. září v prostorách Filozofické fakulty. Zveme žáky střední školy na takovou ochutnávku toho, jak vypadají vlastně humanitní studia v současné, v moderní době, aby si vytvořili představu, aby neměli představu, že se jedná o něco, co už do dnešní společnosti nepatří, tak jak je to někdy i prezentováno, a aby vlastně viděli, co jim nabízí regionální univerzita přímo tedy v místě, kde sami vyrůstají a kde třeba plánují strávit i svůj zbytek života. Katedra germanistiky letní školu sice zatím nepořádá, ale pohled do svého zákulisí studentům samozřejmě zábavnou formou nabízí také. A to právě v těchto dnech, tedy v závěru školního roku. My jsme se tady zabývali starou německou literaturou z Čech a probírali jsme se starými tisky, originály tedy ze 17. a 18. století a zkoušeli jsme tady zjistit, vyčíst, co to je za knížky a kdo byli autoři a kdy to bylo vydáno a tak. Další stanoviště, tak to vede na kolegyně Veronika Jičínská a tam se budou studenti nebo žáci zabývat Grimmovými pohádkami. Mimo to je zde dneska nachystána i znalostní hra o Rakousku, spojená s pokladem, a rovněž jeden seminář je připravený o jazykových hrách v němčině. Mimo to si studenti tady i prohlídnou areál kampusu, jedna z našich studentek je provede a německy jim něco poví o tom, co je zde možné vidět a navštívit. Projekt katedry germanistiky určený studentům středních škol podpořila Evropská unie.